Nazár, že je Patragon, vítám vás u nové série opět s Attily, ale tentokrát půjdeme jinou cestou a budeme mít také jiné DLC. Pokud to neznáte, tak tohle DLC je poslední Říman a nehrál jsem ho zatím ani jednou, za stolik o něm nevím, takže v tom budu jako, když hodíte kapra do rybníku, ale ten kapr v tom rybníce ještě nikdy v životě nebyl, takže tak budu na tom i já. Ale uvidíme, snad vás to bude bavit, to je základ toho všeho a snad to bude bavit i mě, což je hodně důležitý. Tak, vy když začnete hrát tohle DLC, tak máte na výběr mezi 5 frakcemi, což je římská výprava samozřejmě a vy víte, že kdekoliv je Řím, tak ten budu natáčet, ať se děje, co se děje. Pak tu máte Vandalské království, což by mě možná i zajímalo. Pokud ta římská výprava bude jako super, tak bych ještě jednu sérii z tohohle asi dal. Pak tu máte Ostrogótské království, Franské království a Vizigótské království, což je taky něco, co by mě možná i zajímalo. Takže Vandal nebo Vizigót. Uvidíme, uvidíme. Ale rozhodně římská výprava, na to se vrhneme a na to se dneska i podíváme. První díl dlouhej nebude, dáme jenom pár minut, jenom se tak trošku podíváme, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat a další díl bude samozřejmě už delší. Tak, obtížnost velmi vysoká, klasika, vůdce frakce bude Flavius Belisarius, náboženství řecké křesťanství, vlastnosti frakce, meč císaře, žádný učený z nebe nespadl, ale čas a cvičení dělají dokonalé vojáky, přesně tak. Když tomu tréninku trošku dáš navíc, budeš ještě lepší bojovník. Znovu dobití, expediční sbor může tuto oblast znovu dobít pro římskou říši. Super, to jsem teda zvědavý, jak to bude vypadat. Římská pevná vůle. Vojsko může zaujmout obrané postavení nebo se utábořit, aniž by ho to stálo pohybové body. Pardon, mi teď zaskočilo, jsem se málem to udusil. Což je, tohleto je úplně jako super. A je to super, protože když hrajete jakoukoliv kampaň, tak když přesáhnete 50%, tak už se nezmůžete ani na prd. Takže tohle je super, protože můžete s tou armádou se posunout o 100% a budete moci tam dát tábor. Takže na to se těším. A pak tady máme něco, co je pro boka úplně dělený. Vidím tady jednu říši, což boku moc dobře to víš a znáš, Západořímská říše. Kdokoliv z vás hrál za Západořímskou říši, tak poznal nechuť k Attilovi. Je to frakce, za kterou je asi pěkný si zahrát, nebo láká vás to, už jenom podle názvu, ale situace je potom jiná. Každým kolem na vás někdo útočí, každý kolo vás někdo plení. Začínají se tam i bouřit obyvatele, takže máte i dost rebelů, proti kterým já velice rád bojuju. Ale spíš jde o to, že každým kole přicházíte o město a vy jenom stále ustupujete, protože nemáte dost peněz a ani dost armád. Takže potom už záleží na vás, jestli se stáhnete do Španělska, nebo jestli utečete do Británie, anebo se budete držet a budete tam bojovat do poslední kapky. No nic, tohle to máme. Teď si tady něco málo teda přečteme a vrhneme se teda do hraní. Po více než století ztrát a porážek se Římská říše těší období růstu a rozvoje. Císař Justinián prosazuje politiku známou jako Renovatio Imperii. Jeho cílem je prolomit smůlu Říma a získat území Západořímské říše zpět z rukou Vandalů, kteří už téměř 100 let ovládají severní Afriku a Ostrogótu, kteří teď vládnou v Itálii. Na scénu vstupuje římský generál, já si to posunu, římský generál Belisarius, jehož úkolem je dobít na barbarech všechna bývalá území říše. Načasování by ani nemohlo být lepší.
Vandalové mají doma politické třenice, to Římani velice dobře znají. Jejich království je na pokraji vzpoury, zatímco Ostrogoti čelí dynastické krizi, což ohromně oslabuje jejich postavení. Belisarius bude tím mužem, jenž těchto slabostí využije a jediným člověkem, který dokáže obnovit slávu těžce zkoušené římské říše, impéria, které se již příliš dlouho krčilo ve stínu své vlastní dávné slávy. No, tu slávu snad obnovíme a něco taky snad i získáme. Jdeme na to a snad bude i nějaký video, který máme moc rádi všichni. Něco málo se dozvíme, ale jde o ten pocit, že se můžete na něco podívat. Tak, Patragone, mlč. I couldn't think of a finer man for the task. Retake the former Western Roman Empire from the barbarians. Deliver it to our beloved emperor on a plate. These games should be in your honor. When I heard Justinian had you in mind, I can't say I was surprised. After all, you were his uncle's favorite bodyguard. Not to mention your accomplishments at the Battle of Dara. But the way you suppressed the riots in Nika. You are the last of the great commanders. And your loyalty is clearly above question. However, the ruins of Rome are a wild and unpredictable place. A lot can happen out of reach of these fragrant walls. A man might look about him and think perhaps that it is all rightfully his. Good luck, Belisarius. Parádní video, parádní, tohle mám rád. Tak. Ty mi tady přestaň kecat, ty chuligáne. Dostali jsme první úkol, což je kapitola první. Muž, jenž dobude zpět říši. Přežij do data jaro 535 a získáme 2000. To jste se tak plásli přes kapsu, že nevím, co s tím budu dělat. Dobrá, ale můžeme být rádi alespoň za něco. Tak, podíváme se tak, jak to tady vypadá. Začínáme teda s dvouma armádama, což je teda samozřejmě Flavius a druhé je Jan Arménský. No vida, koukneme na tebe, jak vypadáš. Diplomaci můžete sami vidět, že Ostrogotské království teda vlastní Itálii a vše, co tam žije. Tohle jsem nechtěl, ale tak. A Vandalský království má 11 oblastí a jsou čtvrtý v síle a pak tady máme Římskou říši, což je takhle úplně v rohu, chudáci, a mají 8 sídel. Vztahy se nám zlepšou, ale už teď odsuzují ohromnou moc. Takže tím, že já nemám ani jedno město, tak už jsem pro ně úplně vražednej. Dobrá. Co naše politika? Manželko, 36 let a začíná se mi to tam červenat. Kdo to je a co to je? Autorita minus jedna manžel. Tak ty teda zrovna moc dobrá nejseš. Osobní vliv plus jedna za kolo, autorita minus jedna. Pecka. Ale i tak je ti 36 let, budeš možná i divoká. Povýšená. No tak, on si tě tady Flavius skrotí, to uvidíš.
Máme tu teda Jana, což já uvažu nad tím, že bychom ho hned tady plásli do úřadu. Počet vojáků, osobní vliv plus 1 v každé situaci, doplňování plus 3% a náklady na naverbování minus 2%. Běž tam a začni fungovat. To bychom měli. Co se týká tady technologie, tak my tentokrát začneme vojenskou. Daňová sazba, co nám to tady hodí? Potraviny plus 5 k vývoji všechny provincie. To by bylo docela dobrý. Hodně budov, ale my začneme tady vojenské příděly, což nám tam hodí verbířské stany, takže asi nejspíš nějakou jednotku budeme moci dělat jinou a novou, takže to rozhodně chceme. A... no, tohle by jaky šlo. Jestli to teda takhle bude fungovat, tak to by se mi hodilo. I když to posádková kasárna, to je spíš pro město. Vždycky tady poznáte podle toho kolečka. Důstojnická ubytovna, ta by mohla být dělaná přímo tady. Já vám to ukážu. Přímo zde. Takže je to jednoduchý, když pošlete armádu někam, utáboříte se, začnete stavět tady ty budovy. Zápětí, když se rozhodnete, že musíte zase jít někam dál, tak oni ty budovy si hodí do batohu. A mají to furt při sobě, což je super. Dobrá. Co bychom mohli ale postavit tady? Veřejný latríny, soudržnost a růst expedičního sboru. To je super, to asi uděláme jako hned, jak to půjde. Důstojnické stany, to nám dává peníze teda za kulturu a soudržnost nám přidává. Šikovatelské stany, jízdní federáti, skvělé. Průmysl a zkušenosti. A tady to máme skladiště, takže potraviny, bohatství, zdobytka. Jasně. Tak, dostáváte rovnou i špeha, což je jako hodně dobrý. Nemusíte utrácet za jeho výrobu, to je jedna věc. A za druhý si to tady můžete prozkoumat, jak to tady vypadá. A nemusíte se bát potom, že na vás vyběhne nějaká armáda, kterou nečekáte. Takže tohle to je dobrý. Já teda půjdu na první město. Dáme obklíčení, protože já si tam budu zvát i Jana, aby jsme byli furt pospolu a hlavně získával i zkušenosti, což bude potřeba takhle z začátku. Dáme agresivní, i když bych vám rád ukázal nějakou bitku, ale bojovat proti třem jednotkám by nebylo za stolik jako záživný, ještě proti dvou střeleckým. 71 ztrát, to je docela dobrý. A teď tady máte na výběr vyhlásit nezávislost, což je... pokud obsadíš toto město, bude to znamenat vyhlášení tvé nezávislosti na Římské říši. Hodí vám to doplňování, pak zase ty problémy, když dobýváte město a když obsadíš toto sídlo, tvá frakce přestane být expedičním sborem. Takže vlastně o tomhle to DLCčko je, nebo o tady té výpravě, a kdybych si hned zabral město nebo nějak to takhle udělal, tak by bylo konec série pomalu. Frakci znovu dobít. Obdarované frakce Římská říše, obdarovaná frakce, jasně, takže dáme dobít a vidíte sami, že tohle město získala Římská říše. Ty zkušenosti nemáš, ale já si tě posunu teda kousíček sem, vidíte to 100% ušel a může tady dát tábor, což je super. Mezitím tebe to vyšlu taky. Tak. A dáme mu tady nějaký jednotky, takže dáme mu tady dvakrát střelce a nějakou jízdu nemůžeš. Tak to uděláme takhle. Jízdní federáti, útok na blízko 47, ekvičtí zvědové útok na blízko 15, ale zase tohle nechápu, obrana 22, 40. Jestli tady ty mají na sobě jenom tepláky a tričko, nebo nevím, v čem je zase tak úplný jako velký rozdíl. Síla při obsazování, útok proti jízdě. Zrovna tady by se mi ta obrana hodila ještě daleko víc. Kdyby měl 40 obranu a útok 40, byl bych úplně spokojený. Tak, dáme postavit teda ty latríny, ať nám to zvedne soudržnost a růst expedičních sborů. Co se týká tady schopností, tak to by tady dáme hned legatus a dáme ti velitel pěchoty, což se bude samozřejmě dost hodit. Dáme si teda další kolo, i když já ještě vám ukážu podmínky, jaký tady máte možnosti. Vítězství expedičních sborů, triumf separatistů, triumf věrných
a triumf Západořímské říše. 75 sídel. Fuj. Dobrá, jdeme. Dohody žádný uzavírat nemůžeme, nemůžeme vlastně dělat nic. Politiku jsme vyřešili. Takže teď to bude docela častá klikačka. Hilderik byl popraven. Wow. Římané se vylodili v Africe. Když to viděl vandalský král Gelimer, nechal popravit starého předchozího vládce Hilderika, který byl dlouhá léta vězněn, neboť stranil Římu. Díky smrti tohoto starého zlomeného muže se teď strhne o to urputnější a zuřivější boj. Pro vandaly už není cesty zpět. Mírové urovnání nepřipadá v úvahu. Celý svět přihlíží se zatajeným dechem. Možná, že už Římané nejsou mocnost, kterou je třeba brát v úvahu. Budou schopni potrestat tento drzý akt vzdoru se svou pověstnou neohrožeností a brutalitou? Nebo se vandalům podaří vetřelce porazit a zahájí novou éru barbarské drzosti? Hezky. Politické překážky. No, tak to mám radost. Dekret. Vliv. Nikdo nemůže ignorovat vůli svého pána. Přesně tak. Takže tohle máme. Trošku jsi mě teda jako naštval, že takhle děláš problémy. Jak to tady vypadá? No tohle se mi nelíbí. Tady mají nějakou asi flotilu, nebo co to je? Jo, flotilu, docela slušnou. Zkoukni, jak to vypadá tady. Tady je další armáda. Takže my bychom mohli jít, ale... Tohle je super, jak se vám to stopne. Že se vám to automaticky nezruší, ale jenom stopne. To je super. Tak, ty tady zůstaň. Běž taky sem, ať je tady mám po boku. Dáme tady tábory, máme 553 za kolo, což není moc, ale můžeme být rádi za to, co máme. Tak, tady máme armády. Skvěle. Kartágo, no, na to se těším. Ale tady mají dvě armády. On těch armád jako mají docela dost, sice po troškách, ale mají. Tak, jdeme zaútočit na tohle město, dáme obklíčení. Tebe si sem pošlu taky. Dáme agresivní, protože tady fakt není, co bych vám ukazoval. 100 ztrát, to už je docela dost, ale ty věže zase museli hodně úřadovat. A dáme znovu dobít. Máme tady zkušenosti. Takže dáme tady tábor. Dáme tady tábor. A dáme tady střelivo a doplňování a soudržnost plus 2 na vlastním či spojeneckém území. Takže tohleto bychom měli. Jednotky se nám teď doplnějí v klidu, už máme dvě města, záleží, jestli tohleto ještě vydrží, ale pokud se tam zvedne ta posádka, tak už by mohli zvládnout tam něco udržet. A tady, kdyby se nám povedlo pobít tyhle ty dvě armády, tak bychom měli docela vyhráno. A to by dáme to samý, soudržnost a velitel pěchoty. Bude se to hodit. Jdeme dál. A už tady mají tři armády, no. Pěkný. Tady by se mi hodilo na ně zaútočit. Nevím, jestli to teda zvládnem. Říše úžasný. Hezky. Vývoj jsme dokončili, takže to je taky dobrý. Důstojnická ubytovna soudržnost. A to by mohlo být dobrý, ale to si dáme. Tak co teď? Co teď? Budeme jim trošku naproti. Třeba na nás zaútočej. Tak. Tak. A co tady můžeme? Tady nemůžeme vůbec nic. Co se týká... Ale my můžeme dělat už zvědy, jo? Agenta, tak to chci. Zrádce, zmást vojsko. Zkušenosti. Dám tam tebe, protože jsi mladý, takže mi dlouho vydržíš. A běž se hned podívat, jak to vypadá. Jo, A oni to hned zabrali. Tak to není dobrý. To není zrovna vůbec dobrý.
Takže jim padne i tohle město, to vůbec nevadí. Já zkusím teda dojít sem. A zkusíme to udělat tady z vršku. Dobrý, tohle máme. A běž se mi podívat tady dozadu a ty se mi běž podívat sem, jak to tady vypadá. Potřebuju tady na více frontách vidět. Tagastu obsadíme a zkusíme teda zabrat tuhle provincii, jestli se nám poštěstí. A běž se podívat tamhle dozadu, co tam je. Tohle to je blbý, no. Hlavně mě pronásledují, mají strašně moc armád teda. Na můj vkus. Takže teď nevím, jestli verbovat, nebo co mám dělat. Tady je obklíčení. Tak. Kolik máme? 137, to už je víc. Dáme znovu dobít. A možná bychom mohli začít jako tady zabírat. Tady už jsou berbeři, takže s tím, abychom problémy mít nemuseli. Tohle je úplně bokem. Nevím, jestli se tady s nima utkat nebo ne, protože těch armád já nevím, jestli jsem schopnej vůbec je porazit. Těžká jízda, no tohle je šílený. Tohle je šílený teda. Ale já zkusím jít sem. Zkusíme si dodělat ještě nějaký jednotky. Tak. A s tebou se zkusím taky posunout. Dobrý, takže tohle to máme. Ty to tady pojď se teda zkouknout, co se tady kde děje. No zatím jsme nezabrali prakticky nic. Velitel jízdy a velitel pěchoty ti tam dám. No, tak co, půjdete za mnou nebo ne? Někde se s váma utkat budu muset. Tak, co tam děláte, chuligáni? Jo, a jsou tady. Tohle je strašně moc. Tohle je strašně moc, jedině ještě obětovat tu Tagastu. Požadavek. Můj milý, to tvoje tažení proti vandalům prý je pěkně drsné. Tak jsem si říkala, že bych tě mohla trochu rozveselit. Taky jsem nezapomněla na tvou velkodušnost a připravila jsem ti speciální překvapení. Budeme mít dalšího syna. Hezky. Pamatuješ si na chudáčka sirotka? Kmotřenec. Stará se tady o mě, tak hezký, že ho prostě musíme vzít do rodiny. Je okouzlující a je to takový hezký hoch. Lidé div nestojí frontu, aby ho mohli adoptovat. Řekni, že si ho můžeme nechat, prosím. Tak, tady ještě máte něco, co si můžete přečíst, již tak. Adoptovat to, tvá žena je jedním z tvých největších aktiv, pokud je právě v dobré náladě, ale tví vojáci tě díky tomu mohou považovat za slabocha. Odmítnout, uděláš dojem na své vojsko, ale zavržená Antonie tě zasáhne tam, kde to pocítíš. Nejbolestivější, jo, jasně, nejbolestivě. Dáme adoptovat. Tady ho teda ještě nemáme, tak uvidíme, jak to bude. Spíš teď mě zajímá, co budeme dělat. Když se tam podívat nahoru, už tady je nějaká... Hele, ale tohle to je dobrý. Tady bychom si to mohli s nima rozdát. To čumím, že tam máte takovouhle posádku. Sice jako je polomrtvá, ale... Hele, běž někam sem. Tady zůstaneme a budeme bojovat. Jednoznačně budeme bojovat. Škodit vojsku, zkusíme zmást.
neúspěch, vůbec nevadí. Dáme další kolo a uvidíme, co oni udělají, jestli do nás půjdou nebo ne. Možná bychom si mohli taky dát bitku nějakou první a jedinou v tady díle. Ne, oni prchají. Tak to je vcelku dobrý, to je vcelku dobrý. Ta posádka je tam tak dobrá, že já to tam nebudu muset řešit. Činnost nepřátelského agenta. Pochvala. Snížená soudržnost. Minus 7 všechna vojska na 10 kol. Wow. Děkuji ti, zlatíčko. No, já tobě taky. No, dobrá. Společná řeč. Já tady zkusím rovnou ty vojska, nebo už se podíváme na něco jiného. Sušárna, obilné silo. Zkusíme dát tady to právo, tu daňovou sazbu. Tady se jim to teda zbouřilo. Ale oni něco museli vylepšit, ne? Ale. Takový posádky, co tam mají, to je jako je šílenost. Ale já teda začnu teda s tady tím zadkem. Tak běž. Máš šanci to obsadit, nebo nemáš? Máš. Tak jde agresivní. Ztráty teda bohužel jsou, ale nedá se nic dělat. Tak, trošku jim to tady blbne, ale to nevadí. A další je teda tady, jo. Tohle bych potřeboval zabrat, já se podívám, jestli náhodou s váma nemůžeme dát třeba nějakou dohodu nižší. Takže jedině je to projít tudy, zabrat to a okamžitě vypadnout. A bylo by to asi nejlepší. To vydáme soudržnost a doplňování. A dám ti tady velitel jízdy a pěchoty hlavně. Osobní vliv může být. Veřejný pořádek místní provincie, rychlost výzkumu, velikost aury. To nepotřebujeme, takže to necháme být zatím. A tohle by se nám taky hodilo, rozšířit. A já tobě rovnou teda, když jsi v tomhletom postavení, tak já ti tam přidám nějaký jednotky. Dáme tam jízdu. Tím to hasne a my budeme za chvíli v mínusu, takže to budeme muset nějak řešit. Potraviny, spíš jeden na maso, to už máme. Dáme zásoby obilí za 1500. Tak to zbouráme, to není tak strašný. A dáme další kolo. Ale co uděláme s těma armádama? Teď tím netuším. Tady bychom to mohli s tím Flaviusem držet u té Gasty. Jo, oni tam zaútočí, ale mohli by mít ztráty, ale. Nebo to obléhají, oni to obléhají. Tak tam asi vlítneme, jestli to bude. Naverbováno hodně jednotek, já vím, tak přestaň remcat. My bychom totiž mohli na ně zaútočit. Zkusit sem. Zkus zaútočit. Tak, a tohleto bychom mohli porazit. Takže si dáme bitku, ať taky něco vidíte. Tohle bude hodně důležitý. Potřebujeme tak krůček po krůčku jim zabíjet armády. Pak se začne něco konečně dát tvořit. Dáme zahájit. Podíváme se na ty jednotky, jak vypadají. A dáme sem třeba ty katafrakty, ty mě zajímají. Jo, ta jízda vypadá hodně, hodně dobře. Moc pěkná. Pak se podíváme teda na vás. Taky slušný. Ale jsou takový čepičkáři, jsou hrnci, hrnec na hlavě. A tady to vypadá docela dobře s těma šítama. Jo, pěkný, nebudu si stěžovat. Takže vy jste rovnou přede mnou, spojenci jdou za mnou, takže já to tady zkusím teda roztáhnout, jak jim to půjde. Tak.
tady to podpořím, vás dám teda za ně. Máme hromadu jízdy. Flávuju se taky. Dáme zahájit, trošku to zrychlíme. Doděláme bitvu a budeme pokračovat příště. No jo, vy to máte lepší, jo. Máte to lepší. Ale tady můžeme jako hodně, hodně potrápit ty vandaly. Takže já se trošku posunu. Ať se něco začne dít. Vy hlavně pojďte do boje. Takže vy půjdete první totiž. Ještě to nevíte, ale je to úplně jasný. Rychlo 75%, bonus za výpad 75%, jo. Tak pojďte. Když se teda vlečete, jak nevím co. Tak běž. Oni se budou nejdřív spojovat, to je jasný. Tak já půjdu ještě dopředu. Co mají tady vzadu? Jo, jízda, samá jízda, střední, těžká. Lehký sekerníci, střední, tady pěší. To bude bitva, bitva o středozem normálně. Tak co, půjdeš nebo nepůjdeš? Svěží přesunuje se, hodně pomalu, já to vidím. A vy jdete tamhle dozadu na ně, jo? Docela chytrý, chytrý tak, že byste se mi zbavili ty jízdy aspoň. Tady nám je jedno, jestli ta jejich posádka padne nebo ne. Tady je důležitý jim porazit ty armády. A oni potom budou v pytli a budeme mít čas na to, aby jsme to dobývali. Tam Jana potom pošleme na to jedno město a pak s ním budeme už celou hru. Teda vy se vlečete, ale... Jdeme. Jdeme. No, vidíš to, jak to jde. Rychlost. Sama sebe. Takže tohle to bychom měli. Tak, hele, zkus zápalnou. Kupředu do nich. Zkusíme se jich zbavit. Tak. Tak, to bychom měli. Pošleme tam teda i hned pěchotu. Jo, tady jste to schytali, no, protože tam je ta těžká jízda. Tak, kupředu, začněte střílet. Tak, výborně, generál je mrtev, to jsme potřebovali. Tady nás trošku teda rozprášili, ale co se dá dělat? Super. Ty spojenci tu tam drtějí úplně parádně. Super, tohle máme. Okamžitě jízda, jeďte. Hlavně ať Flavius přežije, to bude docela základ. Ale těch jísta máme až. Běžte sem. Výborně. Kupředu. No to je přesně ono. Běžte tamhle do zádu, protože tamhle jsou nějaký střelci, tak ať nám nepálej do zad. Generála sejmeme. Tak, super. Super. Jo. Skvělý. Tak, přestaňte střílet. Ty spojenci tu vysekali úplně sami. Tak co to mají za armádu? Ty vandalové. Tak, teď hlavně jich pobíjí co nejvíc. Tak, super, tohle máme. Běžte pronásledovat, yes! Tak to bylo hodně rychlý.
A tady jsou další. Pobíj to. Tady něco, co nám prchlo. Vypadá to, že ani ne. Jo, tak z té armády jim nezbyde vůbec, ale vůbec nic. Tady to ještě dožeň. Tady to máš, ještě i tam, jo, to už je taky kaput. To už je taky kaput a tohle bude brzo taky kaput. Tak to mám radost, to se povedlo. Schválně mě zajímá, kolik bylo jednotek. I tak ztráty máme, jo, tady ty střední pěší kopiníci, ty jsou slabí. Ale už nám prchne. Rozhodné vítězství. Ztratili jsme 254 jednotek, oni 323 naši a jejich jinak 1900. To je dost. A armáda komplet mrtvá. Nádhera. Tak, tohle to přijmem. Zachránili jsme tudíž tohle. Tak, zůstaň tady. S tebou teda bohužel nemůžeme vůbec nic, takže se vrátí zpátky a půjdeš zabrat tohleto město, které jsme chtěli. A budeme pokračovat příště, takže takhle to bude asi vypadat celou hru. Myslím si, že až budeme mít takoby vylepšený ty jednotky nebo jiný jednotky, tak to bude zase zajímavější. Ale jo, je to zase rozdíl oproti tomu, na co jsme zvyklí. A hlavně Římská říše, ani jsem si nevšiml, oni jim tady naposílali armády, no tak to je super. Takže to bude jednoduchý vandaly zrušit. Já doufám tedy, že se vám tenhle díl líbil, že jste rádi za tuhle sérii a brzy se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj!